Boj klínence jírovcové, která ničí zejména kaštany, ale v některých regionech již bylo zaznamenáno dokonce i napadení javorů, chce v příštím roce vyhlásit Sokolovská radnice. Odbor životního prostředí letos totiž zaznamenal alarmující čísla. Na území města bylo napadeno touto nemocí už 335 stromů. Předpokládám, že všechny kaštany, které tu jsou, taky mají. Pokud jsem tak chodil po městě, tak jsem viděl, že v srpnu začátkem září drtivá většina hnědla. Jo, takže jako nepamatuju si, že by nějaký zůstal zelený, takže předpokládám, že všechny kaštany už ji mají. Opatření, která by měla zamezit dalšímu šíření této choroby, v jejímž důsledku stromům v průběhu letních měsíců hnědnou listy, přitom nemají být nikterak drahá. Dáme to za úkol technickým službám, se nejedná o nějaký horentní částky, spíš o to nakoupit postřiky a ty lidi hod jeden, dva dny místo hrabání listí nebo sekání trávy věnovat na to, že budou postřikovat kaštany. Z postřiky všech kaštanů na území města by zaměstnanci technických služeb měli začít již počátkem jara příštího roku.